pohádáš. S někým, koho máš hodně rád. A musíš to číslo vymazat, abys nemohl zavolat, abys nebyl zavolán, abys nebyl první, kdo zavolá. To není, jak když to ten blbec zase ztratil. A protože máš tolik známek, že už nemáš místo, tak vybíráš tak a těch, co jsou nejmí líto. To není, jak když to ten blbec zase ztratil. A nebo mu to ukradli, a nebo nezaplatil. A nebo naopak má novou práci, co mu dá smartfon a proplácí. Hovory s ulicí, když těkají ho psi, mňoukají kočky a haslejí žebráci. To není, jak jsem zadebila, že jsem plejtval svůj čas pro debila. Co si nezaslouží ani, aby jsem byl zlej, mažu to číslo, už mi nevolej. To není, že jsi zapomněl, proč jsi to číslo vlastně měl. Jestli se ti líbila, nebo jsi něco slíbil, třeba narození nový konzerv v Trenčíně. To je volaný číslo, ne jak si stoje, a to je na tomto smutný, že není obsazený, vypnutý ani nedostupný. To je volaný číslo, neexistuje, a to je na tomto smutný.